Čau lidi, právě jsme přišli od vody a natočili jsme pro vás video. Učil jsem ho nahazovat na trávě kámoše, hodil docela dobře a to vám hnedka ukážem. Teď už jsme přišli, dneska bylo teplo, takže se nahazovalo nádherně za sluníčka, bylo to fakt dobrý. Tak hned vám ukážem záběry. Zatím ahoj, dávajte určitě like a odběr. Ano? Jo. A podle našich výpočtů to bylo k 80 metrům, tak 5 metrů, takže nějakých 75 metrů. Teď půjdu já. Tak. 80 metrů necelých. 80 metrů necelých. Tam je to. Prostřed.